Hráčkou Miroslav Klápa. Jede na KTNC. S 918 Miroslav Klápa, ale mladší. Ten jede taky na KTNC a s 927 Roberto Zametti. A jede na motocyklu Blata. Tak uvidíme, jak nám do té Roberto Zametti zamete. Další trojice, čase 10.01, vyrazí. Tady kluci, Klápovi to má hezky napsaný, vím, že to je táta a syn, když je tam starší a mladší. Je to tak, kluci, je to tak. Takhle to je v rychtiku, takhle to má být. Musí zastavit, vole, pak. Musí pak zastavit a někam to schovat. Je potřeba to předávat, ty znalosti. 7 sekund do startu. 10.01, právě teď, startujeme. Jo. Víš čeho vyvačka, co? Co? Můžeš přede mnou, si chceš. Ne, odpilu. Tam ještě chvilku, já musím pít, bo. Hafo, co ty vole? Žil takovej, vole, hned to, prostě v piči. Já neumáčku ani spojku, vole. Bliká to? Kolik jsme ujeli, vole, 3 kilometry? Mně taky, vole, to nejde jako bez toho. Se zasekneš o šutr a holbuješ, vole. Tak já jdu, kluci. To nemůžu. Yeah.
Sorry. A jo, máme si chvilku, nevadí, jo? Tam byl, no, takový... Tam prach! Tam ty je, no. O, dvou tak, dvou. Jdem, kámo, pojď. Dáme si odpočet někde... Na lepším... Musíš nahoru, jo? Zkus to tam dát. Zadek si posuň a pak předek. To je vysoký a chytneš. Jdeme? Dobrý! Dobrý! Tak co? Díky! Oh! Co? No ne. Dobrý? Co? Dobrý?
Pojď, pojď! Pojď! Pojď, pojď! Jdi super, pojď, pojď! Počkáme tu. Nevystačí voda. Bude, já si budu muset od někoho napít. Já mám taky litra půl, to nevystačí ani jedno kolo, když říkám. To je 50. Tak, říkáš, můžu? No. Tak jeden, kámo. Pomalu unikáme. Kurva. Pojď, pojď! Bliká to? Jo. Dobrý? Ty pičo! Dobrý?
Kartičku? Ano. To je spodní, kdybyste mohla. Můžet? Děkuji moc. A kam? Já se bojím, vole. Já se bojím trošku. Jo? Ty vole, no. Oh, bacha, je tam kořen. Chceš jít přede mnou? Tady, tady! Abych nezdržoval, víš co? Jo. Já to zkusím, jo? Ale to je co? Hafo.
Šlape! Je to lepší, jo? Říká to červeně? Nevíte? Pojď! Kámo, bliká to? Kámo, bliká to? Ne, ne, jestli to bliká. Jo, bliká. Dobrý, jeď. Okay.
No, když to měš duchli jenom. Panda, kurva! Panda, tlač! Ještě kousek! Díky! Po levé straně se to dá? Dobré, to je prostředkem. To zase po pravé straně bych to dal. Thank you.
Tak kam teda? Co doporučujete? Mě potom nenakopal do prdele. Co? Já bych mě potom nenakopal do prdele. Ne. Jo? Já nevím, no. To se musí prostě mezi těma stromama, že jo? Mezi, jo, no, mezi, jo, tou levo, tou tý levý už zůstávají vyset, no. A v pravé taky? No a v pravý zůstávali, teď už tam dlouho nikdo nejel. Já to zkusím pravou. Tam by to ale... To ještě pusté. Jo? Že to zadek jenom, když jste tam hodil. Přemýšlím. Úplně to vidí, jej? Bravo. To zkusím tam. Tak já to tam pošlu. Když jste to pomohl tomu ze zadu. Tak jeden, dva, tři. Ah, skoro. Tak zadek tam hodím a pak to půjde už. Jo, jede. No. Tam, kdyby se to hodilo. Tak. Perfektní. Jedný kolo tam, já přelezu. Fuj. No, on by to asi spadlo tam. Ještě trošku. Jo, to půjde. Co myslíš, dopředu byste šel? Tomu pomůžu taky. Počkejte, jo. Tak jedna. Pomalu. Ty kosek! Perfektně, to už zvládnu vykulmovat. Musím trošku. Jo, to je jasný. Jste to měli tam. Ještě, že byste... Blata, česká. Blata, jo, jo. Ještě, kdybyste žduchl trošku. Můžeme, jo? Perfektní. Dobrý, stačí. Děkuji, jste zlato. Ty vole, co?
Dobrý, dobrý.
zadní spodní díky. Zas. No, byl by něco asi tady ne. Škoda. Ti tady už není. 14 kolik? Dobře. Všechno v pořádku? Ano, ne, ta kartička. Já mám rozbitý. Čekám na Ježíška. Dobrý, dobrý, v pořádku. Díky moc, na své. Zas. Oh.